Máme tu lednový goldbreak pro naše podporovatele a rozbalíme si hned dva boxy Upper Exchange 2021-2022. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítám hlavně naše gold uživatele, kteří měli to štěstí a z balíčku na webu si vylosovali tým v lednovém goldbreaku. Jak vidíte, máme tu dva boxy Synergy, byly za zvýhodněnou cenu, tak jsme vzali dva, aby jsme měli více karet a dostalo se na více lidí, pokud možno, aby se povedl nějaký větší hit. Stejně jako v soutěži, tady máme dva boxy série, už znáte, 8 balíčků po 3 kartách. Všechno by měly být paralelky nebo nějaký hity, většinou na jeden box by měla být jedna lepší karta, uvidíme, co to v těchto případech bude. Takže nesmím zapomenout to rozbalovat všechno na kameru. Tam nepodstrčil nějaké jiné balíčky nebo karty. Abyste to měli všechno vidět. Jsou 3, 6, box dám bokem. A rozbalím rovnou i ten druhý. To je dokonce 4 balíčky. Pardon. 3 a 6, 4 a 4, jo. Někde 8 na každé straně. Myslím, že nikdy nebylo. A nebylo 6 balíčků, ale myslím si, že to složení je furt stejné, tak nevím, co mě zmátlo. Jdeme na ten první box. Takže pro Edmonton Paul Coffey, Late Legends, Bounty, to je myslím pěkná trefa pro Detroit, Exceptional Futures, Lucas Raymond do 899 a pro New Jersey Devils pěkná trefa do Mercer, Rocky Journey Home do 799. Já osobně mám hodně rád, sbírám z toho hned několik typů karet, přemýšlím nad dalšími. Uvidíme, jestli tady padne něco dobrého. Ryan O'Reilly, taky Red Bounty, Mitch Duchene, Exceptional Stars, taky to je základní do 899 a pěkný insert pro Minnesota, Kirila Kaprizova. Dodávat bokem aspoň ty nejzákladnější karty, tedy ty Red varianty, které se dělí ještě podle toho kódu. Tak, tady Alex Ovečkin pro Washington. Skladu Cole Lind pro Seattle Kraken. FX Orange do 449, včera jsem dával glasování Goldberg, jsem přemýšlel, jestli Seattle tam má více karet. A Kirby Deck Rolling 20s. To vždycky. Tam insert, limitka, nebo spíš ta karta, a jedna limitovaná a nějaký insert, máme to takhle, může být taky limitovaný. A tady jsou karty, které sbírám, jsou to ty Synergistic Duos a náš nováček je Rozkolten, špatné jméno, je Bounty a máme podpis, který jsem trochu odhalil pro Los Angeles Kings, to není vůbec špatné, je to Alex Turcotte. Ruký podpis, paráda, gratulace Los Angeles. A tady tato paráda v gold variantě do 249, Kyle Connor a Mark Scheifele. Takže myslím si, že první box zatím jede dobře. A ještě nás čekají 4 balíčky. Hit jsme teda vytáhli, ale ještě nějaká dobrá paralelka. Nováček Bena Oliver Grohl. A pro Anaheim další karta, opět Orange FX Troy Terry 449 a Roaring Twenties pro Arizonu Clayton Keller. Tak, je tam vysvětlu samozřejmě Jordan Eberle. Bych měl vědět,
Jeff Skinner, Exceptional Stars do 899 a Star of the Show pro Tampu Andrej Vasilevský. Další duos. Steven Stamkos. Opět pro Tampu. Ovečkin do Exceptional Stars Purple. Pro Washington gratulace do 199. Není tolik, jich jenom 199. A Synergistic duos v té základní variantě. Pro Carolinu a Brenda Moore do 899. A poslední balíček, myslím si, že hodně povedeného boxu. Tak. Pro Arizonu Clayton Keller, Jonathan Dahlen na Synergy FX pro San Jose do 749 a pro Montreal Nick Suzuki postseason, pěkný insert. První box za mě super, podle mě. Podpis Alexe Tarkota. Ani tyhle ty zlaté duos nebývají často. A určitě Lucas Raymond, to je základní, a hlavně tady Alex Ovečkin do 199 pro Washington. Takže gratulace všem. Myslím si, že i týmově jsme měli to dosti rozsáhlé. Tak, máme tady trukat, aby na něj bylo vidět. A tady máme našich 8 balíčků z druhého boxu. Tak, tady jsou karty, které tam Anaheim chtěl mít. A Jamie Drysdale, rookie, Red Bounty. Pro Calgary Exceptional Stars Elias Lindholm do 899. A pro Detroit Synergistic Duos Larkin Iserman do 899. Tyhle právě sbírám. A myslím, že jsem otevřel za tu výhodnou cenu dva boxy a měl jsem snad box, kde ani nebyly, takže vidíte, že je to různé. Jsou vždycky různá komba, aktuální hráč nováček, aktuální hráč legenda. A ještě jedna varianta, myslím. Tak. Kyle Makar pro Colorado, Boris Tkachuk Synergy FX pro Tampu a opět Postseason Brilliance pro Montreal, tentokrát Carey Price. Tak. Roman Josi pro Nashville, nevím, jestli už nějakou kartu měl, Brandon Point Blue, taky vypadá dobře, Exceptional Phenoms do 299 a tady máme pěkný hit pro Anaheim a je to Mason McTavish, roký Journey Draft do 999, jsou taky vlastně drafty 999, Home 800 a Away 799 a pak jsou v paralelních variantách. Tyhle taky si schovávám. Celá ta série mi přijde taková fajn, kromě těch insertů. Tak přemýšlím nad těma plastovými kartama. Vidíte další duos. Takže Clayton Keller, to už jsme teda měli, to je trošku škoda. A nevím, jestli byl Bounty. A tady máme asi pravděpodobně hit, je to Purple Rookie Johan Gadžovič pro San Jose a San Jose má i další hit. Tuhle parádní variantu s Vírem Eklundem Red do 299. Takže dva hity pro San Jose. Další roky Journey. A zelená, to bude asi s podpisem. Myslím, Jacob Peterson, rookie. A zrovna tuhle kartu jsme vytáhli už. Právě jsem měl já v boxu, myslím. Který jsem rozbalil bokem. Kalen Addison pro Minnesota. Takže pro tady rookie Peterson Bounty. A pro Minnesota máme teda ze dvou boxů dva podpisy, což je fajn.
ale Kelon Reason, nevím, přestoupil, aby byl vyměněn do San Jose, tak uvidíme, jestli se mu bude dařit. Jinak vzhledově je to krásná karta do 99. A opět San Jose, tentokrát William Eklund do 899, takže home je 799, to jsem spletl. Tak ale i tak si myslím, že limitovaný nováček a podpis je furt dobrý. Anček Kopitar pro Los Angeles, Red Bounty, Exceptional Stars Huberdeau Blue do 299 a Alexander Barkov Insert. Dvě karty pro Floridu. Opět Tampa, Steven Stamkos. Vancouver, Synergy FX Purple do 275 JT Miller. A pro New Jersey Devils Jack Hughes Roaring Twenties. A poslední balíček, opět Tampa, tam je Calgary, tu máme legendu Teoren Fleury. Další Seattle Cole Lind Exceptional Futures a Nikita Kucherov na insertu, takže Tampa si myslím, že měla hodně karet. San Jose na tom nebylo špatně, ale více týmů, myslím, mělo dobré karty. Dva podpisy, myslím, že ten Tarkov byl lepší, když kdyby Edison začal hrát, tak tady máme krásnou limitovanou kartu, nebo začal hrát. On hraje, ale kdyby hrál hodně dobře, tak tady máme krásnou limitovanou podepsanou kartu na webu. Máme, myslím, mají docela draho, se musím podívat, jaké jsou teďka jeho ceny. Ale myslím si, že to bylo fajn, Gadžovič. Škoda, kdyby na tomhle padl možná jiný hráč, ale těžko říct. Přímě nevím, jak se mu daří. Ročník 98, tak to bude, nebude úplně nejmladší borec, takže těžko říct. Ale tak si myslím, že to bylo příjemné. Doufám, že se vám to líbilo. My si teď dáme soutěž, kde teda soutěžíme také o dva boxy. Jdeme se na to podívat. Tak jo, a vrátíme se zase k dalším videím, mělo by určitě na vás čeká 22 minut a chystám také Absolute Price Point, takže je na co se těšit, dejte pro to odběr, dejte like, můžete i soutěžit a já se na vás budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj.